vám určil za soupeře Slovenskou Nitru. Jak jste prožívali to losování a jak vnímáte svého soupeře pro první kolo playoff? Tak neprožívali jsme to nějak výjimečně, samozřejmě jsme to sledovali, počkali jsme si, kdo proti nám bude, nebo s kým budeme hrát. Samozřejmě čeká nás velice kvalitní soupeř a tím bych to ani nějak moc nerozšiřoval. My máme teď svoje starosti se soustředit na naši hru, takže teď samozřejmě příprava na Nitru určitě bude taky.